Janovská, v současné době se nacházíte na místě dopravní nehody mezi obcemi Rozhovice, Hermanův Městec. Údajně tam došlo k velmi tragické dopravní nehodě. O co se tady na místě jedná? Mezi obcemi Rozhovice a Nový Dvůr došlo k tragické dopravní nehodě, kdy se střetlo osobní vozidlo Škoda Felicie s nákladním vozidlem s přívěsem. Řidič osobního vozidla Škoda Felicie na místě zemřel. Nákladní vozidlo s přívěsem skončilo po dopravní nehodě na boku poli. Silnice je v tuto chvíli zcela neprůjezdná a bude neprůjezdná zřejmě ještě do aspoň 16. hodiny. Na místě v tuto chvíli probíhají vyprošťovací práce. O tom, že náraz to byl opravdu veliký, svědčí i to, že motor z osobního vozidla Škoda se nachází asi 30 metrů od vozidla v poli.